When I was away, you're in this other light. Calling out to me, I can make a summer cry. Well, it goes on and it's not for better, son. And how you're tired now, but you can't stop this feeling. Teda úterý a já začínám vlog úplně na tom stejném místě, kde jsem ho včera skončila. I když jsem si myslela, že začnu natáčet už včera, tak to se prostě nepovedlo a o tom vám však povím v průběhu tady tomhle vlogu. Ale i přesto, že se mi teda včera hrozně nechtělo, tak jsem se musela pustit aspoň částečně nějak do té marmelády nebo do těch jahod, protože přece jenom jsou čerstvě natrhaný, tak nevydrží úplně tak dlouho, ještě když převoz jako z Brna do Prahy od babičky a od dědy, takže jsem je musela včera aspoň odštupkovat. Takže jsem aspoň natočila takový začátky toho dělání marmelady, takže jsem to napřed musela odštupkovat pořádně. Pak jsem je pořádně propláchla studenou vodou. A pak jsem si je navážila, abych věděla, kolik mám k tomu používat dneska ingrediencí, co se týče té marmelády. A mamka mi pak poradila, ať je dám do velkého hrnce. Trošku je... Buď je můžete pokutat takovým tím kutátkem na brambory, pokud byste tam chtěli mít nějaký kousky jahodový. A nebo jak já jsem to vzala tím ponorným mixérem, protože mám ráda, když je ta marmeláda hladká. Úplně nemám ráda ty kousky. A povařila jsem to na 5 na 6. A tak jsem to nechávala lehce popolávat, aby se ty jahody tak lehce stepelně zpracovaly a jakoby nehnily, nezahnívaly. A to bylo všechno, no. Protože to bylo všechno. Takže doufám, že se vám dneska odpoledne ozvu znova, tentokrát už s doděláváním marmelády nebo s doděláváním vlastně s tím průběhem toho vaření, kolik toho čeho tam dávám a pak to vlastně budu dávat do těch skleníček, takže to taky ještě bude sranda. Ještě jsem přemýšlela, že tam mám třešně, jestli bych část těch té marmelády neudělala jeho dobu třešňovou, ale nevím, jestli se mi chce. Ale ještě taky nad tím přemýšlím, tak to uvidím dneska, se jak přejdu domů, tak jak moc energie budu mít. První dávku marmelády jsem dělala klasicky jenom jahodovou a dělala jsem to klasicky s Gelfixem, ale dala jsem tam o polovinu méně cukru, než se píše na tom obalu toho Gelfixu. Mamka to tak dělá, já to jsem tak udělala po ní a i tak si myslím, že ta jahodová marmeláda je dostatečně sladká na to, aby vám chutnala. A tu druhou marmeládu jsem teda dělala jahodovou třešňovou, ale už jsem neměla Gelfix, tak mě mamka poradila, abych místo Gelfixu použila citronovou šťávu a musím říct, mile překvapilo a opravdu to pomohlo. Sice já tu marmeládu nemám tak tuhou jako tu první, ale kdybych to vařila díl, tak by to určitě stuhlo, ale musíte to vařit opravdu na málo a jakože třeba aspoň 2 hodinky, si tak myslím osobně. Ale na to jsem neměla trpělivost, takže jsem to dělala trošku rychlejc a mám ji trošku tekutější, ale mě to upřímně nevadí a musím říct, že je taky moc dobrá. My body, baby, you're invited here.
Tak jsem si říkala, že bych vám ukázala, co si beru na sebe, protože se ještě odpoledne chystám s Terkou na večeři, tak jsem to vzala dneska tak jako sportovně elegantně. Mám tady to bílý triko z Asosu, tady ty kraťásky z Levisu, kupovaný na Zelandu, tady ten pásek je taky kupovaný na Zelandu, Ralph Lauren, tady to sako mám z minulých roku teda už. A to je tedy ze Stradivariuse, já nikdy nevím, jak se čte. A pak mám tady ty botičky z New Yorku, ty jsem si kupovala na Asosu. A jsou teda hrozně pohodlný. A pak si ještě, teď si beru teda normální kabelku do práce. A pak si beru tady tuhle jenom. Asi si k tomu nevezmu ani popruchy, jenom jich budu mít takhle v ruce, no. Takže, takže takhle to nějak bude vypadat. No. A já jedu. Tak já vyrážím za Terkou a upřímně se jenom modlím, aby nezačalo pršet, protože včera večer jsem si řekla, že si vezmu deštník, takže jsem si ho nachystala a nechala jsem ho doma. Jak jinak. Takže já za ní vyrážím, mám to tak akorát. A ještě potřebuji teď někde zaparkovat a moc nevím kde, takže to bude ještě sranda, no. Takže já jedu a chceme jít do Lostery, ale nemáme rezervaci, protože dneska ráno už nešla udělat, takže uvidíme, kde nakonec skončíme, jestli tam budu mít místo nebo ne, ale doufám, že jo. Ještě jsem tam nikdy nebyla, ale mám hroznou chuť dneska na Italsku, takže bych si jako určitě Itálii dala, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Místo na natáčení, no, co vám na to mám říct. Ale na začátku vlogu jsem vám říkala, že se mi v pondělí plány trošku změnily. A ještě tenhle týden byl takový jako hodně rozlítaný, bych řekla. No, víceméně jo. A naše ještě příští týden odjíždí na dovolenou a k tomu jsou ještě příští týden ty dva státní svátky, takže to bylo takový jako hodně v práci teda. A takže jsem nějak v týdnu neměla víceméně jakoby čas si jako v klidu sednout a něco jako v klidu natočit. No ale
jak jste mohli vidět dneska v tom záběru ráno, tak to už má teď límec. Dneska už je to 6. den vlastně, co ho má, nebyl na žádný operaci. Udělala jsem tady taková mokvavá skvrna. Jsme zjistili nějak ve 4. podle mě večer a vydezinfikovali jsme mu to. Dezinfikovali jsme mu to dvakrát denně, víceméně celý víkend, a v pondělí jsme teda se rozjeli za naším panem veterinářem a ten mi oznámil, že je to teda hotspot, což je takový, taková kožní vyrážka, víceméně z čehokoliv. Nemá to nějaký daný důvod, proč se mu to stalo. Může to mít ze změny stravy, to jsme, nic jsme neměnili, ale právě z toho, jak vlastně je teď venku, jak kdyby vedro, teplo a tak, a my s ním chodíme docela často na pole, tak se třeba mohlo stát, že se třeba tady vzal nějakou větívkou, trošku se mu tam udělala ranka, ta ranka se mu zanítila a vlastně z toho se mu udělal vlastně takový jak kdyby flíček, takže mu to pan veterinář vystříhal tu srst, vyčistil mu to a dal mu na to takový krém. Takže jsme přijeli domů asi po hodině, protože tam ještě přede mnou měla nějaký dva lidi, takže to víceméně trošku díl trvalo, ale to už musím teda říct na ty veterině, že byl úplně zlatý. No ale přijeli jsme domů a samozřejmě jsem mu to ještě ten večer musela vyšamponovat podle toho, co mi říkal pan doktor, a ještě jsem mu to dezinfikoval a mazal takovou mastičkou. Takhle mu to děláme každý den a ten límec nebyl podmínkou, nebo bylo mi řečeno, že to není nutnost, ale pokud se to začne škrabat, tak to nutnost je, což to už samozřejmě si to začít škrabat chtěl, protože ho to jakoby iritovalo, nebo mu tam prostě něco vadilo, takže Honza ještě v to pondělí večer jel někam do Zverimexu ten límec koupit, takže je to každodenní boj s límcem. První večer byl víceméně pro té Oscarovým, protože kdybyste ho viděli, co nám tady dělá za herecký výkony, tak to jako, to nevymyslíte. Napřed, samozřejmě boj byl jenom to nadat, protože to jako nechtěl. Pak byl strnulej z toho víceméně, takže třeba 10 minut stál v jedné pozici a jako nevěděl vůbec jako co. Pak se třeba otočil o 10 cm a zase koukal. Pak si sedl před televizi a úplně tak jako vyděšeným výrazem na nás koukal, pak začal rychle dýchat, jakože což většinou on dělá, když má teplo, a v pondělí zrovna teplo nebylo, takže jsme věděli, že to je z toho, ale to prostě se mu pak musela dát létat na to, aby se jako uklidnil. Možná měl nějaký jakoby takovej z toho, ne jakoby šok, ale prostě ono zase nevidíte, že ono, ten límec, myslím, že nějakých 25 cm dlouhej, a vzhledem tomu, že to už má jakoby kratší tu hlavu, tak moc neviděl jakoby do stran. A pak to narážení, no, to jako, to nás ten první den hodně čekalo, ale zvykl si víceméně, si myslím, že docela rychle, druhý den už jako mi neměl s tím moc problém to nosit, dokáže s tím, musí s tím i spát, takže víceméně to má celý den, snažíme se mu to, že třeba jdeme jenom tady kolem nás tady na procházku, nebo mu to třeba večer sundáme chvilku po tom, co mu to vyčistím, aby byl chvilku bez toho, ale jinak to má víceméně těch 6 dnů v kuse. Včera už se mu vlastně odloupla veškerá ta věc, co měl na té tváři, tady teda, nebo ne tady, na té tváři, takže ještě bych chtěla zítra mu to nechat, aby se mu to pořádně jako zahojilo, a pak bychom mu to když tak sundali a příští týden jdeme na kontrolu, i když pan veterinář mi říkal, že když to bude všechno v pohodě, tak nikam chodit nemusím za ním, ale chci mít prostě jistotu, že je to v pohodě, takže chci, aby se na to podíval. Je to prostě malý bušt, no. Nemá furt nikam strkat tu hlavu, já mu to říkám pořád, no. No ale chtěla jsem vám ukázat ještě jednu věc, co jsem dostala od Honzovýho bráchy a jeho manželky. Koukejte! Dostala jsem tady tuhle krásnou přenosnou lednici k narozeninám. Jenom proč? Protože ve středu jsme slavili Honzový mamky narozeniny a měli jsme napřed grilovat u Vltavy, ale počasí nám úplně nevyšlo, takže jsme nakonec byli na bídle v restauraci, ale právě to bylo plánované jako k tomu grilování. A proč je to tak těžký? Protože je to plný pití. Vlastně chladí to tady tyhle ananásky, které prostě dáte normálně klasicky do mrazáku, a ty jsou pak chladivý, teď je to teplý, protože to tady mám od středy. A máte vlastně tady takhle krásné barvičky. Prostě naprosto úžasný. A prostě ta lednice
Ona je úplně nádherná, jako ještě ta barva do toho. Mně to přijde takový to klasický retro, jak se prostě vrací. No a mám to plný nějakýho různýho pití. A i když teda alkohol nějak pravidelně nepiju, tak tu mám i prosecco. To bylo teda myšleno na to grilování a aperol, no. Takže jako podle mě úplně naprosto úžasný. A třeba když někam jdete autem na dovolenou, tak si myslím, že to je úplně jako super věc mít sebou. Naši to mají, tady tenhle mrazáček. Už asi 20 let ten stejnej, co já si pamatuju od našich dovolených v Chorvatsku. Takže už máme s Honzou konečně taky, no. Přišla mi ještě zásilka z H&M, ale to vám ještě ukážu nějak během tohoto vlogu. Dneska už máme teda pondělí, viď? No. A Honza je teď na tréninku, ale říkali jsme si, že bychom dneska možná vyrazili do Průhonického parku s tém, protože vlastně od pondělka jsme nebyli na žádný jako dlouhý procházce tady u nás, protože tu máme všude pole, takže to nám bylo zakázáno od pana doktora kvůli tomu, kvůli té tváři, aby se mu tam do toho ještě něco nedostalo. Takže jsme říkali, že bychom dneska mohli zajít, protože už to má krásný víceméně. No, takže bychom se prošli pořádně on i my. Dneska je to takový jako oblačno, sluníčko. Doufám, že nezačne pršet, než se Honza vrátí. Ale to je už. Mi přijde, že ani nevnímá, že ten límec má po tak dlouhý době. Máte vlastně, dneska je to týden. Samozřejmě, když mu máme sundat a nadat, tak z toho jako není nadšený, protože mu vadí ten zvuk toho suchého zipu, ale dá se to vidět, jak mi za sílu dělám všechno. Jo, nevidíte. Tady je naše prdelka. Jak to zvládáš? Jde to? Už jenom chvilku, prdelko. Jsme mysleli, že mu to sundáme o víkendu, ale říkali jsme si, že prostě radši vydržíme, co nejdýl to jde. A teď se mu to fakt jako úplně zahojilo a pak se mu to třeba nechtělo vrátit nebo něco takového. Ale zatím to jde. Dneska jsme říkali, že mu to sundáme na tu procházku, protože se mu v tom samozřejmě bude líp chodit, protože normálně chodí jako se zběženou hlavou, protože jak je prostě nízký, tak má tendenci se neustále jako to zasekávat o zem, takže mu to dneska na tu procházku asi sundáme, viď? Těšíš se na procházku dneska? Půjdeme do Průhonického parku, ty o tom to máš rád? Půjdeme do Průhonického parku? Je to takový náš satelit, no. Jsme říkali, že můžeme chytat možná lepší wifi teď, když nám tady furt takhle chodí po bytě a chytá signál, viď? Jsi malý signál náš. Tady mám ten balíček a ještě jsem chtěla jenom říct, že pokud nejste členem H&M, tak to vřele doporučuju, protože tam mají docela často nějaký kupony, ať už se slevama. A při členství myslím, že nad 800 Kč máte dopravu zdarma. Takže se to určitě vyplatí a je to jak na online, tak i do pak obchodu. Že ty kupony se jenom nějak aktivují a myslím, že v tom obchodu je to 15 minut předtím, než budete nakupovat. A online vlastně máte celou dobu, než vám vlastně vyprší ta platnost. Takže pokud nejste členem, tak určitě doporučuji. A tohle rozhodně není sponzorovaný. Takže to jsem se jenom chtěla tak jako podělit o to, že když člověk může mít něco za lepší cenu, tak proč toho nevyužít. Jako první tady tu mám tyhle jednoduchý černý šatky z takového toho jersey materiálu a vlastně ten rukávek mají takový kdyby zkrácený. Mám velikost teda XS, když tak vám dám všechny ty velikosti zase tady někam a odkaz na všechno to oblečení dolů do popisku, pokud ještě bude, ale myslím, že to je takový jednoduchý střih. Můžete si k tomu vzít jak tenisky, tak klidně sandálky. Tady to má jenom tak jako lehký rozparek a jsou teda hrozně příjemný. Tak jako druhý mám tady tyhle šedý šatky, ty jsou teda už s klasickým rukávem. Je to takový to delší triko, bych to já nazvala teda. Zase to mám nad kolena, velikost XS. Materiál je trošku takový pevnější než u těch prvních šatek, ale jinak za mě dobrý, je to prostě zase jednoduchý kousek.
ale myslím si, že určitě neurazí ničím. Jako třetí kousek tu máme tu košili s tou braletkou. Takhle vlastně vypadá ta braletka. U té braletky si můžete stáhnout i ty ramínka, takže to je podle mě úplně skvělý. Velikostně mi to sedí krásně. Vzala jsem si k tomu takhle bílý šortky a nějak takhle jsem si to i představovala, že to prostě jenom hodíte přes sebe. Akorát bych potřebovala ještě vyžehlit tady ten límec, protože ten mi tady tak jako visí. Myslím si, že by mohl být kratší, protože to pak může tak jako zvláštně odstávat. Ale jako za mě dobrý, no. Takhle to bylo prostě ono, jak jsem to viděla v mojí hlavě, když jsem na to koukala. Vzala bych si k tomu zase jenom nějaký sandálky. Ten materiál je fakt super, je to podle mě bavlna. Ve velikost podle mě zase mám XS. Tak jako předposlední, tu mám tady tyhle šatky. Bílý, dlouhý, hodně. Ale na těch stránkách je mají v několika barvách. Já jsem chtěla takovou světle žlutou, ale bohužel ta byla v mojí velikosti vyprodaná. Takže jsem šáhla tady po těchhle. A ty se podle mě byly ještě v nějaký akci. Má to vlastně tady takhle jakoby nařasení ve výstřihu. Takový jenom špagetový ramínka, který si myslím, že klidně byste si je mohli i dát pryč, kdybyste je tam nechtěli. A ten materiál je teda neskutečně příjemný. Jsou takový delší, ale jsou to přesně takový jako šaty k moři a tak jako nevím, no, když je vedro prostě a nechcete zbytečně mít na sobě nějak jako moc vrstev nebo něco jako přilehavějšího, spíš něco volnějšího, tak si myslím, že tohle je takový ten ideální typ šatu. Mám tím teda teď podprsenku bez ramínek. A já bych to měla asi spíš takhle víc dole, než jakoby nahoře, protože mi přijde, že je to taky jako hezčí a hlavně vám to nedělá takový ten skok mezi tou podprsenkou. Takže tak. Zase k tomu mám nějaký sandálky, kabelku, klidně i proutěnou, to by byla podle mě nádherná k tomu. A jdete. A jako poslední šatky mám tady tyhle. Jsou takový do Ačka. Zase takový jednoduchý výstřih, špagetový ramínka víceméně. Ale mně se hrozně líbily ty záda, i když ty vám asi nedokážu natočit. Vidíte to? A máme tak lehce nad kolena, takže vyšší postavě budou mít možná ještě trošku kratší, ale zase úplně úžasný, jednoduchý kousek prostě na léto, jak jako vyšitej. Průhledný vůbec nejsou, tam mám ten bordel za sebou. A podle mě tady tyhle má možná ve velikosti S, teď si nejsem jistá. Ale za mě úplně úžasný kousek, rozhodně si je nechávám. A není to úplně... Není to, ono to asi nepůjde vidět, ale není to taková, není to bílá barva, ale je to taková jak kdyby lněná barva, ale není to podle mě len tohle. Zase, aby člověk neměl furt jenom bílý šaty v tom šatníku, tak no nic, já jdu asi něco pomalu vařit na oběd, nevím, jestli bude Honza jíst se mnou nebo s týmem a pak bychom se asi vydali, doufám, do toho Průhonického parku, ještě uvidíme kam, když tak, pokud nezačne pršet. Kam běží? Jo. Ty ruka, ty, já tě nebudu házet, ty. Já vím, že si chceš lehnout, ale to nemůžeš, to jo. To je hrozný posera. To je naše ovečka, opravdu. Máme za sebou
sebou krásných 7 kiláčků v Prohonickém parku a teď si budeme asi dát tady k nám do kavárny něco dobrýho, možná se posadit nějakým kavčem nebo nějakým dortíkem, ještě uvidíme, ale byla to hezká procházka, myslím, že to už si to užil a teď tady furt na mě někdo kouká, takže jdem. Didn't put us both together quite right. Babe, you know me. But did the last thing you remember come right? Looking for hindsight through double vision, pouring up a drink for words. Teď jsem si sedla. Konečně. 5 minut. Nebudu nic dělat. Žádný tabulky, nic takovýho. Oh. Naši dneska odjeli na dovolenou. Takže teď budu na firmě 3 dny sama. Čtvrtek, pátek, pondělí. A v pondělí se beru do práce i Teuše. Protože Honza odjíždí zítra na soustředění. A v pátek mi ho pohlídá, Honzova mamka byla tak hodná, že se nabídla, že by ho pohlídala. Takže ráno zítra jedu hodit Honzu do dělíčku, do Vršovic. Pak jedu k Honzovým rodičům, což je víceméně skoro přes celé město. A pak jedu přes celé město na firmu. A včera jsme si měli zajít na večeři, když odjíždí, tak aby jsme jako ještě někam si zašli spolu. Ale Honza měl včera dvojitý trénink zase a já jsem přišla domů úplně nějaká vyflusla z práce po tom jednom dní, protože to jich bylo hodně. A jak jsme oba dva přišli domů, tak jsme se na sebe podívali a nám se nikam nechce. Teď jsme si objednali jenom sushi a bylo dobrý, nebylo samozřejmě tak jako výborný, jak jsme zvyklí z Yummy, ale dovezli nám ho, takže To byl bonus, ale jako najedli jsme se z toho dobře. Ale já se dneska chystám ke kadeřnici. Naposledy jsem byla u kadeřnice před koronou, což je podle mě rok a 4 měsíce, asi 4-5 měsíců. Takže docela dlouho. Já nejsem ten typ člověka, co by musel chodit třeba každého půl roku a takhle, ale byla jsem zvyklá třeba chodit jednou za rok. Ale nějak to nebylo přáno, bohužel měli zavřeno a když měli zase otevřeno, tak prostě nějak to nevycházelo. A nejsem ten typ člověka, co se jako něco otevře a musím hned jako jít. Dávala jsem si tak jako na čas a pak jsme jeli na dovolenou a přišlo mi zbytečný si stříhat vlasy před dovolenou, protože moře, sluníčko. Takže jsem si říkala, že to nechám až po dovolený, takže jdu dneska. Chtěla jsem to zahrnout ještě do tohoto vlogu, ale myslím si, že už bude dostatečně dlouhý na to, aby ho tady ukončila. Takže výsledek uvidíte v příštím vlogu. Takže se určitě běžte podívat na něj, až vyjde. Ale pokud se vám tady ten vlog líbil, tak určitě nezapomeňte dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu a uvidíme se brzy u dalšího videa. Tak pa!